Tyjo, co můžeme, možná to slepě šoros. Hi YouTube, je, yes, hi YouTube. Zdravíme všechny na YouTube, budeme to vyhrát. Doufám, že to je dobré, třeba 40-kilová hra, by bylo insane. Pokud jsem měl, pokud jsem middle season splnil questy, tak si tady ten skin měl jenom za 200 V-Bucksů, takže ten naprosto crazy. Takže jsem ho měl taky za 200 V-Bucksů, zároveň mi ho, jakoby mě ho koupil kámo, už jsem až tak chudej, že jsem neměl ani 200 V-Bucksů. Takže mi ho koupil kámoš, ale crazy. Renegadeka za 200? Kdo by to nechtěl? Víš, pro ten obraz v lobby stačil jenom změnit nastavení, jo jo, vím, ale já to upřímně nechci, mě se to líbí. Jakože já se tam mám strašně jako OG vibe, víš? Protože, když jsi hrál... Dobrý, když jsi hrál jakoby první season, tak tam bylo tady to pozadí. Takže já úplně chytám strašně jako flashbacky tady z toho, takže já tam tady to chci. Určitě, týpek, on je vevnitř. Hello there. Ale co pak? To mě mrzí, no. Možná tady bounty klasicky, protože podle mě jako tady už asi nikdo nebude, ne? Není tady už nikdo. Reálně týden teďka v kuse hrajeme Fortnite a stavení jsem naposled hrál třeba tak měsíc a půl zpátky, že jsem si ho jako sem tam zapnul. Jakože ale třeba jako 2-3 hry a pak mě to prostě nebavilo, protože prostě vždycky potkáš toho pětiletýho Jarmila, který tě totálně přestaví, že jo? Takže proto jako ty buildy nehrál teďka už, no. Jo, to je venku. Já to věděl. Já to tak viděl, že to bude zlatá pistolka. Jo jo jo. Yeah, boy. Nice. A nad náma jsou borci, nebo tady někde. Takže by tam asi určitě jakoby šel pod náma, nebo kde to je. Děkuji za follow, by the way. Můžu to nepřeskočím, co? OK, OK. Ale já budu jako dělat, že jsem s nima. Takže po mně snad jako nikdo nepůjde. Kolik mám nábojů? 300? Tak to můžu jako docela spamovat. Jo počít, vážně se jako celý tým otočil do mě? Celý jejich tým se otočí do mě, vážně? Tam celou dobu fightí po jiném týmu a pak se otočí po mně. Proč by to sakra... Nice, nice, nice. Let's go, tady jsou další. Ok, ok, pohoda. Tamhle jeden až vzadu úplně. Teď je asi noklej už. Mega v chillu, mega v chillu. Všim, balvan už tady, jo, balvan už tady fightí s náma. Nice, nice, nice. OK, tvoje teď někoho tady cracknul někdo. Ale, to byl on. Nice, to byl asi poslední. A tady ještě Jones tady fightí po někom, protože my nejsme v zóně. Wait a minute. Tam máme 11 killů. Což jako, it's good. Tam běžel slon? Ne, to je týpek. Je to týpek. A, god damn it. Ne. Či ten, on má Thanose? On měl Thanose, lol. Takže já tu pistolku miluju prostě, sorry, ale to je prostě ten nejlepší zbraň ve hře. Fakt jako. Ale. To bylo docela, ne, prosím. Počkej, kdo po nás jde? To jsem jako nějak... Tak jsme v prdeli. Oh my god. Jako pomohl bych jim, ale nevím jak. Snad je trefem. Netrefil, no. Do prdele. We dead asi. No se to dám se rychle miníčka, potřebuji si přepíšek. No zdravíčko, zdravíčko, vítej. Co tam, počkej, to je jiný tým? Do prdele. We dead. Mám reálně 6 HP, jo? To jsem extrémně mrtvej. God damn it. Holy shit. Chci se dohýlovat lehce. Tady někde chodí... On je nad náma asi, nebo já nevím, kde je ten týpek, asi jo. Tady je strašně lidí. To je bad, to je hodně bad. Počkej, to je od nás, nebo kdo tady rebootuje jako? On to stíhá. Okej, okay. Ty mám se přepíjet, vážně. Holy shit!
Ty vole, teďka byl strašnej hell, už pořád je jako hell, jo? Strašně tryhardím teďka, jako neříkám nic. Prosím, že to v klidu tady. Můžeme někoho rebootnout? Můžeme tady někoho rebootnout? Nemůžeme se to furt nabíjí. Ten hammer, tyhle, ten bych si jako nabídnul docela. Tamhle ten hammer, co je nahoře. Musíme to tady nějak jako obejít, no. Oh, god damn it. Tohle je prostě... To je takovej shit. Proč to dělali tady to? Reálně, to je nejhorší i ten prostě bence zase. Budeme potřebovat na 100%, tady budeme takhle potřebovat nějaký ten jakože... Nějaký backdoor. Tyve no, ten bitvě, ha, vážně, what the fuck. Dobře, počkej, poslední squad proti nám, ne, ještě 6 lidí. Kde s náma Jones hraje? Tyve, to je crazy tady ta hra, to je strašně crazy. Dobře. Ok, jsme 2v5 ještě. Ještě pořád jsme 2v5. jsme ještě. Pořád. Tyve, prosím, jestli tohle to vyhrajeme, tak to bude strašně crazy, jakoby. Tohle by byla totální YouTube hra, jako neříkám nic. Tohle by byla insane YouTube hra, tady potřebuji vzít tohleto, yes. Ok, mám 100 na 100, mám full, mám to, mám úplně libovej loot. Tohle musí být ven, prosím. Tamhle doklej, tak já tady zkusím asi oživit, ne? Pokud to vidíte, tak to bude nice, jo, doufám. Aha, jsme v 2v1? Hey, let's go, neříkej, že to pak vyhrajeme tady tu hru. Tohle je crazy. Ok, žijeme všichni. Takže jsou fucking easy? Nebo ne? Protože Balva nežije? Jo, žije, dobrý, dobrý. Tak jo, jsme 4v1. Tak kde je ten poslední? Totálně crazy hra, takže hi YouTube, samozřejmě. Tohle je hodně, hodně nice. Jakoby, já to říkám, prostě s Balvanem, nejlepší hry. Mám 14 skillů, máme 20 skillů jako tým. Tam ten hell, ani nevím jako jak jsme sakra přežili, ale nějak jsme ho přežili. A jsme 4v1, takže jako na 100% tady to nemůžeme prohrát. Tak kde je schovaný? Ale. Ty vole, tohle byl tak dobrý den, tohle byl tak strašně dobrý den. God damn it.